Ahoj, tak slyšíte mě? Já, super. Já jsem Richard Tém, na fóru mě možná někdo znáte před dívkou Amík. A řekl bych vám dneska něco o Angularu, začnu teda tím obecně, co to Angular je a jak se to používá a potom je třeba jak dobře se to integruje z nete, na co narazíte a podobně. Já jsem na korek, ještě zeptám, kdo z vás už někdy použil na něco Angular? Pár vás je, kdo ho používá pravidelně, kdo v něm programuje? Asi 3-4 ruce. Tak bál jsem se trošku, že vám bude víc, takže bych pak neměl o čem mluvit, protože už jste založili ty základy, je tohle asi ideální stát. Takže Angular je JavaScriptový frontendový webový framework, možná ještě jedno cizí slovíčko mi tam vypadlo, nebo cizí zkrátka MVC, což znamená Model View Controller, to si rozeberu podrobněji. A původně vyšel jako komerční produkt nějakýho nadšenců vývojářů, který ale později zjistili, že komerčně to moc asi takhle nepůjde. Takže později přešel pod Google jako open source. Vyvíjí se vlastně pod Google od roku asi 2010 a je to poměrně živý vývoj okolo z jednoho až dvou komitů za jeden komit za zhruba jeden až dva týdny, takže ty verze jsme si poměrně rychle. Poslední verze, jak vidíte, je v podstatě stará jeden týden. Tak pod motivací vlastně, proč používat Angular, nějaká filozofie toho je přesunout celou webovou aplikaci, jak znáte, rozsekaná většinou na několika stránek, tak přesunout všechno do single page aplikace a veškerou aplikační logiku nebo aplikační prezentační dostat do HTML5 a JavaScriptu. Což samozřejmě má to spoustu výhod, většinou máte rychlejší odezvy, protože ze všim se nemusíte ptát na server, nemusíte si na serveru generovat nějaký HTMLko. Na druhou stranu zase má to určitě pak i různý proti, protože samozřejmě na serveru musíte provádět věci jako autorizace, nějaký větší úložiště dát, takže úplně se vlastně z toho serveru stejně člověk většinou nezbaví. Proto je právě potřeba zvážit, jak moc vlastně to MVC se na tom frontendu dá dobře využít. Tak, jak už jsem říkal, je to framework postavený na architektuře MVC. Spousta z vás zná asi ten pojem MVP, což je Model View Presenter. K tomu se asi postupně dostaneme, asi nevím, jestli schválně přihlašte se, kdo si tak myslíte, že víte, jaký je rozdíl mezi tím MVC a MVP, že tušíte, čem jde o různý pojmy. Jo, moc vás není. Tak já se pokusím nastínit rovnou, vlastně MVC jako takové znamená Model View Controller, to znamená, že máte nějakou modelovou vrstvu, což jsou de facto data, v nějaké struktuře nějakých proměnných nebo čehokoliv, třeba nějakou databázi prezentovaných. Pak máte View, což je pohled, a to je právě pohled, je vlastně tak, jak vypadá ta webová stránka, nějaký HTML layout, a nad tím je nějaká aplikační logika, které se říká ten custom controller. Která se stará třeba o to, že když na něco kliknete, tak se něco stane, že třeba koupíte si produkt na e-shopu, nebo někde vám vyjede nějaká roletka, nebo cokoliv. A v té architektuře MVC tedy vlastně to může komunikovat všechno se vším, to znamená, že přímo vlastně pohled si může šáhat do modelu, to znamená, že když třeba do šablony bych zapsal nějaký zvláštní token, tak mi to přímo vytáhne nějakou jakoukoliv proměnu z toho modelu. A stejně tak kontroler vlastně může měnit pohled a může zároveň na základě nějaké interakce z toho pohledu pak zapisovat do toho modelu. Když to je vlastně rozdíl oproti tomu MVP, na kterém běží nete, že tam ten presenter funguje vždycky jako mezivrstva mezi tím modelem a tím pohledem. To znamená, že nete vlastně platé, nemůžete si v šabloně přímo šáhnout na nějaké vaše proměnné jakékoliv uložené, někde prostě PH-ku si musíte vždycky předat tím prezenterem do té šablony. Respektive můžete nějakým způsobem ten framework obejít, ale to asi určitě není správná cesta si začít programovat v šabloně nějakou takovou logiku. Takže rozdíl zkrátka jedním slovem, že model view controller přímo může komunikovat model s pohledem, controller nad tím běží, provádí nad tím nějakou logiku, kdežto MVP architektura, ale teda vlastně ten prezenter vždycky jako mezivrstva.
Tak zpátky teda k Angularu jako takovému, využijí Angular je přímo propojení jQuery. Někdo se mě vlastně teď na obědě ptal, jestli jakoby, jak je na to třeba Angular ve srovnání s jQuery, jestli je to něco podobného. Tak odpověď na to je, že Angular je úplně jiná technologie, vlastně jQuery je jenom takový velmi mocný syntaktický šupr nad nějakou manipulací s domem v JavaScriptu, když to ten Angular má plnou sílu toho frameworku, že stará se o spoustu věcí za vás na pozadí a vlastně to, že jQuery využívám sám o sobě jako plus. S tím, že nemusíte explicitně vkládat si do stránky jQuery, když chcete používat Angular, ten Angular má v sobě nějakou velmi ořezanou náhradu, že je jQuery, která umí vlastně všechno to, co Angular od toho jQuery potřebuje a kterou si sám natáhne, pokud zjistí, že nemáte na to, že ví ten jQuery objekt globálně. Tady je takový nákres toho, jak vlastně vypadá to MVC v Angularu. Angular používá takovou zvláštní věc pro komunikaci všech komponent, které se říká scope. Je to vlastně, asi znáte nějaký variable scope, prostě nějaký prostor, kde jsou vidět nějaké proměny a nějaké funkce. A tohle stránka, což je tady vlastně klasicky ta role toho view, toho pohledu, tak si jak vlastně do toho modelu si šahá právě skrz ten scope, vidí jenom, tady vlastně vidíte, tady je to zvláštní, že je rozříznutý ten JavaScript view model a JavaScript data model. Vlastně ten scope je, dá se říct, speciální JavaScriptový objekt a všechny odkazy, které z něj vedou, tak všechny proměny, které jsou v něm uložené, tak můžete právě vidět přímo z toho data view, proto se to tady překrývá. A pak můžete mít ještě zatím v JavaScriptu klasicky nějaké své objekty, které vůbec s tím Angularem propojené nebudou. A proto vlastně můžete mít nějaký model úplně stranou z toho. A stejně ten kontroler zase, kontrolery vlastně, funkce toho kontroleru jsou opět definované v rámci toho scopu. Kontroler, později si ukážeme, vlastně se definuje jako funkce, která jako parametr dostane ten scope, který inicializuje všechno, co ten kontroler má u něj. A takže zase vlastně mezi můstek, mezi prostě všema těma třeba komponentama, model view, kontroler je vždycky ten scope. Tak, teď bych teda přešel k tomu, jak se Angular začít, ukážu nějaký ukázky kódu, jak to může fungovat a tím snad jí uvidíte, co jsem tady vyprávěl o nějaký černý magii, tak jak ta černá magie funguje v praxi. Tak, když chceme začít nějak jednoduše, tak si můžeme udělat úplně jednoduchou stránku v Angular. Tady, co bych asi řekl, co je důležitý, tak důležitý je tady ta direktiva NGA, která tady může být takhle jednoduché aplikace prázdná, která nemá ani žádné kontrolery. A to říká, že ten div vnější je řízený Angularem. Další důležitá direktiva gmodel, pomenujeme třeba name, říká, že vlastně tady ten textový input je navázaný na scope proměnou, scope toho Angularu, která se bude jmenovat name. A to znamená, že cokoliv já v tom inputu změním, tak se okamžitě propíše do proměnné name. A ng-bind zase naopak znamená, že sem vypisuji všechno, co je proměnné name. Takže velice jednoduchý skriptík. V praxi předvedu, co tenhle skript dělá. Vlastně základní hello world, tak když tam třeba napíšu, jak se jmenuju, tak vidíte, že vlastně přesně ten kód, který jsem vám ukazoval, tak dělá tohleto, opíše to někam jinam do té struktury. To je vlastně takový úplně základní stavební kámen toho Angularu, co to umí. Prezentace úplně umřela. Tak vlastně, co jsme si ukázali, je syntaktický projekt toho Angularu, to jsou právě ty atributy, to byla atributy začínající ng. Tady pro jednotlivky, kteří trvají na validitě HTML5, tak můžete ty atributy zapisovat jako data, pomočka, ng, pomočka, vlastně úplně ekvivalentním zápisem, čímž docílíte toho, že to bude validní fungovat, to bude úplně stejně. Jestli trváte na validitě, nebo chcete mít přehlednější kód, kde všude nebudou data, tak to už je samozřejmě na vás. A druhý syntaktický prvek je ještě
Vlastně inline zápis, podobně jako jste předtím viděli, ten atribut ng-byte, který vám vždycky do nějakého toho odstavce něco obsal, tak pěkné na Angularu je, že k tomu ani nemusíte psát žádný tak, ale vlastně můžete do takové dvojité složené závorky zapsat vlastně to samé. Docela pěkné na tom je třeba oproti nete, kde když máte nějaký snippet, tak nebo cokoliv, co se dotahuje ajaxem, tak to musíte mít dovolený nějaký tagem, aby ten JavaScript věděl, kam to má umístit, tak Angular je tohle tak prý, že když se pak podíváte do nějaké kontrole toho prohlížeče, tak zjistíte, že on tady to není úplně vyřízné, vůbec žádný tak se nedá. A když tady začnete psát to svoje jméno, tak vlastně to jméno se přímo dopisuje do toho textového uzlu, ten byl bez nějakého opalovacího typu. To je takové podle mě čistější řešení, protože vždycky tak navíc vám může působit něco, co jste nechtěli, může vám tam přihodit nějaké těné styly nebo tak něco. Tak. A vidíte, že vlastně můžete tam psát nejenom název proměnných, ale můžete napsat nějaký výraz. Například takhle si uděláme jednoduchou mocnou dvou. Tak se ukážeme, kde takovýhle příklad fungoval v praxi. Tak, tady si můžu stejně jako předtím dopsat jméno, tady vám ukážu. Konzoli. Vlastně vidíte, že to tady není obalené žádným tagem, ten Angular přesně ví, kam má dosazovat do toho textového úhlu tu proměnu. Tak, tady když začnu psát nějaké číslo, tak to mělo okamžitě mocní dvěma, jak jste tam viděli. Takový poměr poměrně jednoduchý efektní zápis. Tak, první, na co narazíte, když začnete Angular integrovat do nete, tak bude samozřejmě kompatibilita zlaté. Protože asi víte, že nete zlaté otvírací složená závorka znamená začátek nějakého laté příkazu, ale vlastně geniální na laté je to, že když za tou složenou závorkou hnedka následuje nějaký $ nebo nějaký identifikátor, nebo nevím teď přesně co, zkrátka, když je za ní bílý znak, tak laté ignoruje, laté ji nahodí. Angular už si ji vezme, takže abyste vyřešili tenhle ten základní problém s kompatibilitou, tak stačí za tu druhou složenou závorku vrazit mezeru a máte vyřešeno. Pak se samozřejmě dnete dá vypnout, asi znáte, vypnout laté syntaxe pro nějaký určitý úzel nebo nějaký kus kódu, pak si můžete, pak tam mezeru psát nemusíte, ale skoro si myslím, že navyknout si na to používat ten první způsob je asi nejschůdnější, protože to funguje všude, nemusíte si vypínat tu laté syntaxi, na kterou pak zapomenete, že jste jí vypli na nějaké větší stránce, třeba se pak budete divit, proč vám to nespracovává matka. Takže určitě první způsob preferování. Tak na co dál narazíte, což nejenom u nete, ale obecně u Angularu je, že v kontextu toho Angularu není vidět nic globálního JavaScriptu. To je takové poměrně překvapivé, třeba například, když byste ten předchozí příklad s tou mocninou chtěli napsat pomocí javascriptového math.power, tak ono to nebude fungovat, protože nevidíte ten objekt ne. Vidíte vlastně jenom to, co je v tom angulářském scopeu. Tak já vám ten scope představím, ale když bych o něm takhle po několikátý mluvím, tak abyste věděli, jak to funguje. Tady třeba, když si budu chtít už napsat nějaký složitější program, který jde do dvou inputů, napíšu jméno příjmení a on je dokáže dokonce spojit. Tak už si musím napsat nějaký jednoduchý kontroler. Teďka, co se tady změnilo? Jednak musím si už tuto chvíli pomenovat aplikaci, pomenovat nějaký Angular modul, pomenujeme ho třeba app. Tohle to ostatně platí až od verze Angularu 1.3. Dřív bylo možné vlastně definovat kontroler i bez definice modulu, že by mohly zůstat prázdné, ale jelikož to se hodí možná tak na takovouhle prezentaci, ale v praxi je lepší si určitě věci přijít do modulu, takže teď už si modul definovat musíte. Přibyl tady název kontroleru, který bude řídit tenhle div a pomenujeme si ho třeba person controller. Pak samozřejmě v rámci aplikace můžete mít nějaké složitější, můžete mít jeden nějaký třeba celé vady, můžete mít řízené jedním modulem a v něm můžete mít různé portyry, které budou mít navázané různé kontrolery. Takhle vlastně v tomhle jednoduchém případě prostě máme jeden kontroler na celou aplikaci. Kontroler se inicializuje, takže definujete si funkci
a zaregistrujete ji jako Angular controller, tady prostě kouzelnou formulkou Angular modul, napíšete název modulu, vlastně tímhletím inicializuji celý ten modul, tady prázdnýma hranatýma záborkama řeknu, že nemá žádné další závislosti na dalších modulech a následně do modulu přiřadíte ten svůj kontroler. Zase název a to je tam tu funkci. A jak jsem předtím říkal, ten kontroler je přesně funkce, která jako parametr už dostane nějaký předpřipravený JavaScriptový object scope a doplní do něj všechno, co ten váš kontroler bude potřebovat. To znamená, buď třeba proměnné, anebo nějaké funkce, které já chci z té šablony volat. To znamená třeba, tady si založím tu funkci, která mě spojí moje jméno a příjmení a udělá z ní plné jméno. Ukážu vám zase v praxi, že to funguje. Tak samozřejmě teďka nemám tam nějak to ošetřené, že místo toho mělo mě to píše undefined, ale tak to by se samozřejmě dalo vyřešit třeba inicializací toho first name a last name, to právě v tom scopu. Tak a vidíte vlastně, že ta funkce mi takhle pomocí toho kontroleru tady už vypisuje nějakým způsobem zpracovaný ten string. Tak. Samozřejmě ten Angular je silnější, umí víc věcí, než jenom vypisovat jednoduchou proměnou, tak asi z té nejdůležitější jsem vybral, že ještě předvedu, jak se dá něco dostat do cyklu. Představte si třeba, že budete chtít mít jednoduchý program za ten JavaScriptu, který vám vygeneruje nějaký počet náhodných čísel. A ještě třeba si ten počet budete moct určit. Takže tady vidíte něco, co už víceméně znáte, tady je nový atribut ng-click, který říká, že když kliknu tady na to tlačítko, tak se má zavolat nějaká funkce ze scopu. A tady je právě to zajímavé, tady nějakému tagu jenom prostě přidám, podobně jako vlastně v nete znáte n2.repeat nebo n2.foreach a napíšete nějakou definici toho cyklu, tak v Angularu napíšete ng-repeat a zase definici cyklu a vypíšeme číslo. Tak tady budeme mít jednoduchý kontroler, který když zavoláme, tak inicializuje, nastavíme výchozí počet, že bude generovat výchozím stavu 3 návodná čísla, vyprázdníme si, numbers si definujeme jako prázdné pole, aby nám to zase nezvalo nějaké undefined. A kdykoliv při kliku na tlačítko generate se vlastně vyprázdní dosavadní pole a tady asi nemusím vysvětlovat, prostě vygeneruji si pole těch count náhodných čísel. Tady ještě zajímavé, na co je dobré u Angularu upozornit, že když chci právě mít tam nějakou výchozí hodnotu, třeba ty, aby mi to výchozí stavu generovalo 3 čísla, tak se nemůžu napsat value, můžu napsat input type text value rovná se 3, protože Angular, jakmile se tady chytí toho ng model, zjistí, že to je nějaký input ovládaný Angularem, tak ono vlastně inicializuje z toho vašeho scopu. Čili když bych tamhle napsal value rovná se 3 a tady nic, tak po načtení stránky ten input bude prázdný, protože Angular si inicializuje a naplní do něj hodnotu vlastně count z toho scopu, která je tu chvíli taky prázdná. Takže vždycky inicializovat inputy řízené Angularem musíte na straně toho kontroleru. Zase ukážu, že taková věc funguje. Tak, budu chtít vygenerovat třeba ty 3 čísla. Dneska se mi tady vlastně vypíše to seznamu všechny čísla, co jsem vygeneroval. Můžu hodit třeba PS, tak jsem vygeneroval těch nějakých jiných čísel. Tak. Ten Angular toho umí mnohem víc, umí třeba filtry, ty jsou vám možná povědomé. Ta syntaxe je opět podobná, stejná. Ať už je těch ng atributů nebo těch složených závorek, tak napíšete svislítko, název filtru, dvojtečka, parametry, úplně to samé, co v laté. Tohle už ale jsou věci, které asi najdete v dokumentaci, to je jenom tak jako pro spíš mínku, že prostě ten Angular umí těch šablonovacích funkcí takhle mnoho. Tak možná si říkáte, jak to celé funguje, že vlastně když něco někam napíšu do inputu, tak jak ten Angular zjistí, že se to změnilo, jestli tam má nějaké. Nebo do inputu to ještě člověk chápe, ale že třeba když v tom scopu měním nějakou proměnou nebo někde úplně jinde v JavaScriptu, třeba kliknutím na to tlačítko změním proměnou, tak jak ví, že to má překreslit všechno. Tak si říkáte, jestli jsou tam nějaké kouzelné oči na ty proměny, že on vlastně pozná, když jsem změnil nějakou proměnou, nebo jestli někde nějak periodicky kontroluje ten model, tak je to někde na cestě mezi, ono naštěstí nekontroluje úplně periodicky. Ale vlastně ono, kdybyste někde venku z JavaScriptu změnili něco, co je řízené tím Angularem, on si toho nevšimne.
On si toho všimne jenom ve chvíli, kdy vlastně ten váš kód zavoláte v kontextu funkce scope apply, to, co chcete provést, tak zavoláte jako vlastně parametr, jako parametr tomu předáte funkci, která něco udělá, něco změní v tom modelu. A po dokončení toho apply on vlastně aktualizuje všechno, co je řízené Angular. To znamená, že pokud byste něco měnili zvenku Angularu, tak tu apply musíte zavolat ručně. A jakmile ale třeba máte takové ty atributy, tam to ng-click, které zavolí nějakou funkci nebo něco, tak nebo třeba když měníte ten impuls, tak se zřejmě volá nějaký onchange. A tohle všechno se stará o ten apply automaticky, takže prostě všechno, co děláte v kontextu toho Angularu, tak se automaticky se vám zavolá, aby překreslil všechno, co je řízené tím Angularem. Si možná řeknete, jestli taková věc není trošku pomalá, když se vlastně při každé změně překresluje všechno. Ale tak odpověď je, že možná je to trošku pomalejší, než by muselo, ale zase dá se to použít, protože podle benchmarku, co jsem dohledal, tak když máte na stránce zhruba 10 000 registrovaných močů na nějaké ty proměny v Angularu, tak pořád prostě to překreslení trvá v řádu prostě milisekund až maximálně 10 milisekund nějaké možným prohlížeči nebo nějaké možným stroji. Což je něco, co jako běžně on to nepostřehne, když se vám ta stránka načítá 200-300 milisekund, tak je to vlastně ještě mnohonásobně víc. Jo. Takže jako, když už máte na stránce víc než 10 000 dynamických věcí, tak to spíš znamená, že jste něco vymysleli špatně, než kdyby nedostačovala Angularu. A druhá věc je vlastně, já jsem hledal, jestli v JavaScriptu jde nějakým způsobem řešit tahle věc, jestli by třeba nešlo nastavit vlastně nějaké magické getry, setry a ty proměnné, že když měním proměnou, že on by automaticky zjistil, co jsem změnil. Tak odpověď je taková, že někde to jde, ale všechny prohlížeče to zatím nepodporují. A obzvlášť jako to je před těma 5 lety, kdy začala Angular vyvíjet, tak to asi bylo ještě horší. Takže proto zkrátka tohle cestou se nevydali a ten Angular je tou cestou toho apply, které sice není možná tak robustní, že musí překreslit všechno, ale prostě funguje to spolehlivě a všude. Tak. I na mobilních prohlížečích tady byl dotaz. Je to vlastně úplně ten čistý JavaScript, který vlastně zavolaný je třeba tou odkliku událostí a ten Angular jako framework už se postará o zavolání toho té apply funkce a nepoužívá se tam nějaká nastandardní magie, kterou by v podstatě všechno, co dneska podporuje, rozumě JavaScript, tak podporuje i ten Angular. Tak, když se teda dostaneme k nějakému hlubší spolupráci s tím nete, jak ty věci sklopit, na co narazíte. Tak možná si říkáte vlastně, pokud něco víte o té architektuře Model View Controller, Model View Presenter, tak jestli vlastně se nám nestane, když začneme používat Angular z nete, že budeme mít dva modely, dva pohledy, budeme tam mít Controller Presenter, no tak odpověď je budeme. To prostě jinak nejde, když se rozhodnete sklopit tyhle dvě architektury, tak některé věci se vám tam budou malinko duplikovat. Ale tak nemusí to být nutně něco, co by vás mělo od toho použití úplně odradit, jenom je to spíš něco, s čím byste měli počítat a zamyslet se nad tím, co řešit vlastně v které části toho kontroleru, modelu a tak dále. Tak v první fázi tady model, tak jak jsem říkal, v tom JavaScriptu Angularu to funguje, takže vlastně model jsou ty proměnné, které vy si nasázíte do toho scope. Což jako je sice pěkné, že vlastně máte tam nějaký JavaScriptový objektový model, který se vám rovnou vykresluje do stránky, ale samozřejmě tam nemůžete mít všechno. Jo. Musíte to mít někde uložené na serveru, když máte databázi 10 000 produktů, tak je všechny asi nebudete mít v JavaScriptu. Takže vlastně ten model u vás na straně klienta je vždycky jenom nějaká podmnožina toho, co máte na serveru. A zkrátka tady asi vždycky, když použijete Angular nejenom z nete, ale s čímkoliv, tak se prostě nevyhnete tomu, že ty modely jsou tam de facto vždycky, ale prostě ten model rozdělený, že na té straně klienta je jenom nějaký proxy toho, co zrovna používá. Tak může to například ještě, můžete si dát na serveru ty data přetřídit, předfiltrovat nebo nějakým způsobem předupravit, abyste tomu Angularu doručili. Pořádku. Na druhou stranu tohle je věc, která už je spíš na zvážení případ od případu, protože když budete mít nějakých 5 produktů a budete tím řadit dynamicky na straně klienta podle toho, jestli si zrovna klikne na jméno nebo na cenu, tak se asi skoro nemá cenu při těch 5 produktech si implementovat serverové řazení, ale vždycky to budete řešit spíš u toho klienta. Když tam budete mít 10 000 produktů a tím vypsat prvních 5, tak asi na tom serveru si to nějak připravit smysl má. Data tedy z toho Angularu, nebo do Angularu můžeme dostat dvěma způsoby.
A to buď klasicky vypíšeme jako JavaScriptový objekt, pak to JSON do stránky. Netela tady tohle umí celkem obstojně, když napíšete proměnou v kontextu JavaScriptu, tak on ji automaticky zapíše v podobě JavaScriptového objektu. A nebo takový ještě víc Angular způsob, který víc blíží té filozofii, tak můžete si všechna data přesvědčit. To znamená, že zlaté vám přistane skutečně statická automostatická. Těhoto datomodel stránka ne nějak předgenerovaná laté a až Angular si pošle Ajaxový požadavek na server, který mu vždy v tom přijdou data. Teďka jak teda skloubit to, že budeme mít zároveň prezentry, zároveň kontrolery z Angularu, tak jak už jsem říkal na začátku, tak některou část té aplikační logiky, jako třeba autorizaci uživatelů, tak se prostě nezbavíte, ale prostě musí zůstat na serveru. A na druhou stranu ale zase ty věci, přesně vykreslování stránky, různé řazení nebo navigace a různé pěkné animace, to jsou přesně věci, které vlastně, když vám předgenerovává server, tak i když třeba vnete pěkně vyřešené snippety, pěkně dynamicky se jde tu stránku aktualizovat, tak pořád, když se vám tohle bude dít na straně klienta, to bude určitě rychlejší. A vlastně flexibilnější z hlediska nějaké single page aplikace. Tak a pak je poslední vrstva samozřejmě z toho modelu je vní. Tak tam pokud skutečně budete psát podle nějaké filozofie té single page aplikace toho tlustého klienta, tak se dostanete k tomu, že veškerý vývoj vám bude řídit Angular a to laté skoro nepotřebujete, jo? Protože pro proměnné si Angular bude šerat nějakým JSONem a o všechno vypisování nějakých cyklů, dynamické doplňování snippetů do stránek, tak tohle všechno už se postará Angular. Takže to laté tam není potřeba. Je to možný kombinovat, ale zase na druhou stranu pak je potřeba dát pozor, aby se to netrhlo v nějakou hruzu, jako, že třeba když byste začali kombinovat Angular s nějakýma snippetama a kousek té stránky si překreslili, tak jako je otázka, co ten Angular udělá, když mu vlastně seberete nějaký ty elementy, na kterých je zinicializovaný, tak to se přiznám, teda jsem netestoval, co by z toho vzniklo, ale obávám se, že by to asi dopadlo docela špatně. Tak. Ještě narazíte s Angularem na jeden trouble s pajákem. Když si napíšete nějakou první aplikaci, budete už teda posílat ty požadavky na server, táhat si data ze serveru nebo případně postem něco na tom serveru mění. Tak si tak Angular, dokumentace Angularu najdete v podstatě tohle. Kontroleru si necháte předat jako druhý parametr objekt HTTP, který má krásnou funkci post, předáte adresu, předáte JavaScriptový objekt a teď čekáte, že se to povede. Jenomže ono se to nepovede. Problém je v tom, že Angular ve výchozím nastavení ten post posílá ve formátu JSON, to znamená, v hlavě se vám přijde, že formát těla je application JSON a přijde vám skutečně v těle toho postu ty data jako JSON, s čím se prostě PHP neporadí a tváří se, že jste poslali prázdný post. To chvilku, když o tom nevíte, tak chvilku přemýšlíte, co je špatně, protože vám nechodí post požadavky, pak teda přijdete na to, že PHP si s tím neporadilo. A řešení je takový, že ten post nevoláte takhle přímo přes tu metodu post, ale vlastně zvolíte trošku složitější zápis, takhle, kde definujete headers content type. Angular přesto automaticky už chytře zjistí, že teda nemá posílat ten JSON, ale má posílat klasický XVLR form URL kódy. A akorát tohle by asi bylo zase nepohodlné psát v tom Angularu vždycky, takže já si doporučuji na to buď si udělat nějakou takovouhle jednoduchou funkci, nebo si třeba vzít prototyp toho HTTP a definovat si tam nějaký vlastní PHP post. A tohle už pak budete používat kdekoliv a bude vám to normálně fungovat s PHP s čímkoliv. Tak. Abych to uzavřel, tak bych ukázal nějakou, jak třeba v Angularu může vypadat taková nějaká aplikace, která není jenom Hello World, tak to byl někdy hnedka na školení nete, tak určitě už je zběhlý v psaní Twitteru. Tak. Já jsem tady připravil takový jednoduchý Twitter, jak by mohlo vypadat na té Angularu. Tak. Tady můžu napsat nějaký jakýkoliv text. Ahoj. Tweetnu. Nazdar. Tweetnu. Tak když si to ještě odebřu třeba v tomhle okně. Něco připíšu. Tweet. Tak, to je jenom refresh. Vidíte, že se mi to tam objeví.
Ukážu vám implementaci, je to mírně triviální aplikace, vlastně vyšel jsem z netího sandboxu, takže do kterého jsem jenom velmi jednoduše doplnil ten Angular. Úplně jednoduše je to jenom jedna šablona, vlastně ten můj blog content je vložený do nějakého úplně jednoduchého ovalu toho layoutu, toho netího sandboxu a je do něj tedy přidaný ten javascriptový angulár, na něm v podstatě nic není. A vidíte tady jednoduše, přesně použil jsem ng-repeat pro to, aby vypsal nějaké tweety, jednoduše nějaké pole, tady mám nějakou textareu, která je navázaná na angulár model, dvě tlačítka, které volají nějaké funkce toho kontroleru. Tak a tady vlastně, což to je jedna věc, která možná není úplně špatná použít, zneužít právě laté a prezentry netí pro vygenerování si odkazů na ten backend, že abych tady nemusel psát nějaké statické odkazy nebo nějaké na složitě vymýšlet, tak si prostě vygeneruju dobroměrné, jak vypadá odkaz na nějaké dva netí signály, které já budu používat vlastně pro tu interakci s tím angulárem. Tady vidíte tady dvě funkce, jedna vám jenom poprvé vlastně zavolá nějaký get a načte vám tweet ze serveru, druhá funkce tam tweet pošle a po dokončení ještě zavolá. Jo, jasně, po dokončení znova se naplní proměná svou tweet, protože mám to napsané, takže vlastně i ten signál do tweet jako odpověď pošle vlastně seznam aktuálních tweetů. Ten refresh nemusel řešit nějak jinak. Tak, prezenter je zatím vlastně úplně jednoduchý. Signál guest tweets tady znamená jenom, že v odpovědi vlastně pošlu tweety, send tweets tady mám nějakou privátní funkci, která vlastně jenom jako JSON response mi posílá všechno, co mám v sessioně Twitter, kromě ne tweets. Nebo teda pokud bych pro mě možná neměl inicializovat, pošle prázdné pole. A tady vlastně ta funkce tweets navíc akorát dělá to, že jedna, která mi inicializuje nějak tu sešnou, pokud ještě nebyla inicializovaná a z postu mi vlastně do ní přidá do toho polevou položku. To vlastně je celé velmi jednoduché. Tady malinko člověk přemýšlí o tom, že asi nejste z netem moc zvyklí, že byste si museli šáhat na tuto request a get post, protože tohle to se vám většinou odstraní formuláře. Na druhou stranu definovat si netí formulář jenom kvůli tomu, abych uměl přijmout post proměnou z Angularu, to by bylo asi takové dost divoké. Možná jednou na to někdo napíše nějakou alternativu pro netform, která nějaký nete Angular, který nebudete vytvářet formuláře, ale zkrátka nějaký angulárový backend, ale nic takového zatím nemáme, takže tady nejjednodušší cesta, jak ten post získat, je asi přes ten netí do toho request. Tak, děkuji za pozornost a jestli jsme ještě moc nepřetáhli a jestli byste se někdo na něco chtěli zeptat, tak asi máte ideální příležitost. Já bych si chtěl zeptat vlastně, jak tam teda musíš řešit jako validaci, když nepoužíváš ten formuláře, tak validaci těch formulářů se musí řešit sám teda. Jo, validaci formulářů Angular v sobě nějakou má, já teda musím jí sem nezahrnul, protože už bych asi předtím jsme přetáhli moc, ale je to vlastně jedna z těch dalších funkcí, kterou Angular umí řešit sám o sobě. To jo, ale jo, jasně, to je pravda, tak to pak samozřejmě musím validovat na serveru, aby tam nepřistálo něco, co vyloženě jako by tam přistát nemělo. Na druhou stranu je otázka, jak často je to dneska potřeba, protože když člověk má používá jako rozumnou datovou vrstvu, tak všechny vstupy do databáze mu escapeuje a vlastně na ty základní chyby už by to mělo být vůbec by default, takže pokud je to potřeba. No jasně, tak to samozřejmě to si musí buď teda člověk dopsat, anebo jak říkám, tak si prostě za to dopsat nějaký dummy formulář, který nebudu vykreslovat, ale jenom zkrátka skrz ten formulář přijmu ty data. Teoreticky já bych si mohl udělat ten formulář a právě bych si upravil nějak render, nebo ne? Je tam cesta touhletou verzi, jakože mít nějaký speciální render pro
Angulaři jako by formulář? O tom jsem úplně nepřemýšlel, asi principiálně by to šlo, musel by se člověk zamyslet nad tím, jak sklopit vlastně to vypisování toho modelu do toho Angularu. Bylo by to asi docela divočina, no, protože ty netí formuláře zkrátka na tohle původně nebyly vymyšlený, takže musel by do nich ty data dostávat nějakým způsobem a pak třeba tu validaci, nějakou jako byla jim validaci nebo co zpětný vykreslování bych taky musel vyřešit nějaký, takže, no, protože zase, když už máme něco řízený Angularem, tak bych to neměl překreslovat jako snippet. Takže pokud vyloženě budu mít nějaký takový sofistikovanější formulář, který si ještě i na backendu bude potřebovat ohlídat nějaké složitější věci, tak vlastně bych to musel takhle nějak složitě řešit. Na druhou stranu zase říkáš nevalidní URL, ale ono je to většinou tak, že ta URL se hlídá spíš kvůli tomu uživateli, aby tam nezadal prostě nesmysl ze svojí blbosti. Když tam někdo bude chtít prostě zadat něco neplatného, tak stejně prostě ten člověk buď tam zadá a.d.f.g.h. a nebo stejně tam zadá vtákovinu, takže když už prostě obejde tu validaci na tom frontendu, tak mu to většinou nic nepřinese a po ní zkušenosti na backendu pak stačí validovat jenom bezpečnostní věci. No. Je to o názor určitě. No. Tak někdo další ještě něco? Třeba. Jak jsi říkal, že tam vypisuješ ty, že je dobrý platé si generovat ty odkazy, tam asi není úplně typický u běžný aplikace, pak vypisal ten JavaScript prostě přímo do stránky, máš ho někde v souboru, tak jak se to řeší potom, dáváš to do nějakých data atributů třeba? No tak já si myslím, že vlastně nějaký restový API k tomu. To restový API nedalo by se udělat, ale já si myslím, že když si člověk do stránky vypíše jenom vlastně tyhle z těch pár odkazů a všechno ostatní JavaScript řeší přes externí soubor, že to není velký prohřešek. Zase je to o názoru, pokud vyloženě jste proti vepsání prostě sebemenšího kousku JavaScriptu přímo do stránky, tak si na to budete muset udělat chvíle nějaký API, ale myslím si, že prostě mít ve stránce čtyři odkazy přímo jako i tam JavaScript, asi zase to nic vyskazí. Ještě někdo se zeptat, tak vepředu si toho zeptáme. Ten zápis toho modelu, toho Angularu, vlastně do toho PH, ten je řízený explicitně nějakou zmažitý, nějakou důtonu, nebo vlastně tím, že se změní ty proměny? Ne, to se musí ručně v tom Angularu zavolat Ajax. Ten Angular ten se stará jenom o to provázání vlastně toho svého modelu na straně JavaScriptu s tím pohledem. A pak vlastně, to jsem tam ukazoval v tom kontroleru, tak já se na to přetočím zpátky. Jo. Tak já možná to ukážu spíš ten zdroj. Jo, tadyhle vlastně vidíte, že mám nějakou tu funkci scope post, kterou mám tady o kousek vejš navázanou prostě na to, že když máčknu tlačítko, tak se mi zavolá ten scope post. A v tom postu už vlastně volám tohle přesně, co jsem ukazoval na konci té prezentace, že zkrátka ten výchozí angulární post nefunguje, protože to posílá v tom formátu JSONu. Takže prostě tady mám to volání té své funkce angular post. Takže to si musím zajistit sám a na serveru si napsat tu protistranu, která mi ty data teda vloží nějak do databáze. Ale je to už takový zbytečný kombinování, než to prostě si napsat Node.js? Tak samozřejmě další varianta technologií je určitě spousta. Myslím si, že někomu sedne Node, někomu se sedne Angular. No, jakože, když už to píšu v JavaScriptu, tak to napíšu jednou. Je to fakt, no, že když myslím si právě tohle zase určitě, co aplikace, to bude jiný případ, ale prostě většinou těch věcí, které musíte psát na frontendu, tak na backendu, to je prostě krásný příklad validace, ale ono jich zase o moc víc není, no, takže pokud jste zvyklí si backendy psát v PHPku, databázy v PHPku, tak si myslím, že není o moc víc práce, prostě je to de facto úplně to samé, jestli si ten backend zapíšu v PHPku nebo v Node. Node určitě ne, jako zahradit taky za Angular, to je úplně stejně. Ještě jedna ruka tu někde byla? Já jsem se chtěl dotat, proč ten Angular to posílá nativně v JSONu. Jako, asi to dělá z nějakého důvodu, jestli tak je lepší ho nechat posílat ten JSON na serveru se dva JSON. Já se přiznám, že nevím. Jestli k tomu má nějaký důvod, nevím, ale jo, to samozřejmě je druhá možnost řešení, že byste si nějak jako dopsali
PHP vlastní handle, který vám že ho přečte to tělo a prostě sparsuje ho jako JSON a nepoužívali ten PHPový post, tak to je samozřejmě druhý řešení, mně přišlo tohle to jednodušší a zase jako ten důvod, proč to neposílá v tomhle formátu, mě nepřišel, že by byl tak silný. Pokud přijde s nějakým jiným názorem, tak nám třeba na příští sobotě řeknete, proč to bylo lepší v tom JSONu. Jo, jasně. Jako když máte nějaký restový APIčko, který si s tím JSONem poradí, tak je to samozřejmě, že jo, ideální situace, nemusíte nic řešit. Ale právě já jsem řešil to, že když to stavíte na tou klasickou netí aplikací, tak mně přišlo jednodušší vlastně opravit tenhle ten problém té nekompatibility na straně toho Angularu. Je to, určitě souhlasím, že když máte APIčko, který na to připravený je, tak prostě neřešíte nic. Já jenom doplním, že ta dyštější se v tom Angularu se dá nastavit v konfiguru příchodku limity, takže nemusí volat vlastní funkci a nové kost, ale když si přetížíš HTTP, tak aby ti všechno převáděl to hodně funkci. Aha, jo, děkuju. Ještě zopakuju na mikrofon, teda, že jde nějakým způsobem si nastavit ten Angular tak, aby defaultně posílal teda ten form URL encoded, nemusí toto obalovat nějakou svojí funkcí. Přiznám, že já jsem to takhle ještě zatím nezkoumal, takže je to teda jednodušší cestou. No, než to tlačit přes svůj funkci. Ještě někdo něco? Tak asi ne, tak děkuju za pozornost.